červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan, červený karavan. Jezdím s ním dosti, zvu si do něj hosty, jsou tu sportovci, herečky a herci, zpěvačky a zpěváci, různý osobnosti, holky pěkný kosti. Nice. Na grilu mám žrádlo, na sobě čistý prádlo, projedu celý kraj, už mě lidi všude znají, vadí hustá doprava, má červená souprava, sledovat mě, to není otrava. Vítejte u dalšího dílu Červeného karavanu. Dneska jedeme k mlékojedům, je tady jezero, taky legendární beach park, ale hlavně proto, že kluci z Ukaškáru, který jsou mými dnešními hosty, to se mají kousek. No a já jsem jedu o něco dřív, protože jsem si říkal, že když už jsem v karavanu, tak to otestuju i z pohledu kempování, jaký to tady je. Je to mimo sezónu zatím, ale jinak v létě je tady perfektní koupačka a taky nějaký akce. To je pohodička, takhle jsem si to představoval. Asi 11 stupňů, ale pocit to je tak 20, jaro, pískovna, mlékojedy a ten, hlavně ten klídek tady, to se nám dneska bude... Takhle jezdíš, my tady budeme natáčet. No jo, vole, čau. Jak čau? Ty vole, nazda, co seš ty? Já neviděl, že jezdíš na motorce. Občas, malinko. Já myslel, ukaž káru, neukaž motorku. To se tak, já mám ještě YouTubeový kanál s motorkama, to nevíš ani. No to nevím, tak, no? Tak to pokecáme v karavanu, ale kde máš máru? V buzíku. To je jako někde buzní? Tak to se taky zjeraj, takže přijede za chvilku. Jo. Kluci, nemáte prodlužku, prosím. Čau kluci, díky, že jste dorazili do karavanu, jsem rád, že jste tady dorazili každý teda po svým. Ty jsi mě trošku zklamal, že spřel buzíkem. To se stává. Teďka testuješ ID bus? Jo, mám ho teď na půl roku. Tak, na půl roku ho testuješ? Roku, přesně tak, no. A jako, hele, ono je to lepší, než se lidi myslej. K tomu se dostaneme, elektromobilitu určitě s váma, jakožto ukaškáru, zkušenýma už 7 let tvůrcema ohledně automobilu, tak určitě bude co řešit. Už tady pořád dotýkáme z karavanu stísný prostor, tak oba dva mě šudlají nohama a mě to je příjemné, že to nevadí. Já ne, já jsem dostane. A každopádně, proč jsme zrovna tady u mlékojet? To je dobrá otázka. Že je to krásný, tady je jezero, tady v létě asi se dělá, myslím, že v Beach Park mlékojedy spousta akcí, takže to tady jako celkem žije, dá se tady asi i koupat. 100% ta voda je tady v pohodě, ty jsi tady byl s malým taky. Jo, vlastně. Já sice nejsem odsud, ale byl jako přes vodu kousíček a je to jako můj hud historicky, ale on se sem vtírnul. No. A já jsem se sem vtírnul před 4 rokama, ne přímo do mlékojet, ale tady v okolí a vzhledem k tomu, že jsem chtěl na jih Prahy a jsem na severu Prahy. Tak to je právě ten důvod za náma, ty mlékojedy, který za prvý se mi strašně líbí a mají i tu motokrosovou trať. Aha. A celý vlastně jako mě to tady vlastně docela chytlo. Říkám jo, tak to zvládnu i sever Prahy, no, kvůli tomu, jak to tu vypadá. Takže proto si přijel dneska na tý krosce, že jsi ještě předtím řádil, jo? No, tak ty jsi chtěl, že jo, nějaký místo, ke kterému je vztah, tak no, já říkám, já jsem sem přijel, říkám, hele, barák, jako dobrý, cena dobrá. No, jaký to tady bude, a tady byly ty mlékojedy a ta motokrosová trať a říkám, wow, důvod, proč si koupit krosku, jdeme do toho. Super, a jak to jako dáváš, tady jsi mě trošku prudil, když jsem poznal, že jsi to ty, tak jsem jenom čekal, kdy vlítne nějaký kámen do ramky nebo do karavanu, ale na motokrosový dráze trošku jiný, ne, tak jako skáčeš, nebo děláš backflipy. No, přesně tak, jezdím na tom vlastně opravdu, jak jsem se sem přistěhoval, tak jsem ji koupil, dejme tomu po půl roce, takže třetí sezónu a jezdím sporadicky a nechci se zranit úplně. Skok je asi to nejvíc nebezpečný na té krosce, ale samozřejmě jako můj cíl bylo projet tu trať celou a to už jako dokážu, no. Ale chvíli mi to trvalo. Jsou tam výskoky, které jako musíš přeskočit.
Jasně. Když je nepřeskočíš, tak je po tebou fakt velká díra. A neumím na tom zase tak dobře, ale snažím se nějak jako jezdit, no. Ale uskáčeš. Skáču to, no, jako, ale... Dvě kola ve vzduchu. No, a hlavně dvě kola fyzičky, víš? Jo. Je víc, jo, jako, jo, ani nedáš, jo. Jako, je to fakt strašně náročný. Ono je se, pardon, dokonce... Nejzábavnější posilka, jako. Jo, a říká se, že motocross je jeden z nejnáročnějších sportů na fyzičku. Jako, jenom dělat ti tady kolečka kolem toho karavanu. Prostě ty furt vlastně držíš 100 kilo, který chtějí k zemi. A jako bolí tě z toho pracky hned, jako hned. Prostě. A to jsi mluvil o 100 kilech motorky nebo o sobě? O 100 kilech motorky plus mých 70, dobře. No, tak to je 200 dohromady, dobrý. A jaký je váš vztah k motorkám vůbec? Protože točíte pořád u Kaškáru, ale vlastně těch motorek jste tam moc ani neměli, nebo jestli vůbec, to se omlouvám, si nepamatuju, že byste měli motorku nebo... Hele, měli jsme jeden takovej díl s Lukášem Peškem, vlastně, kdy jsme si řekli, že budeme dělat vlastně i jako ukaž motorku, nebo něco takového. Ale za prvý se nám to nelíbilo, jak, co z toho vzniklo, a nebyla to ani jako Lukášova chyba, bylo to vlastně, my jsme... No, natočit tu motorku, jako aby byla hezká, musíš jít pilu, což za prvý bys neměl dělat na silnici, a za druhý... se to blbě točí, jako jak natočí motorku, která je pilu. Jako do zatáčky, aby to projelo, trapný, že jo, chceš to točit z jízdy, ale motorka, která jde pilu zatáčce a ty máš být přední jako v kufru auta s gimbalem, to jako nejde, že jo. A pak bylo ještě to, že jsme vlastně jeli na dvou motorkách a každý jako na svý, měli jsme portík a interkomy a vlastně jsme si povídali jakoby za jízdy, jo, a bylo to divný prostě, jo. A pak jsme si řekli, hele, víš co, stejně necháme to jenom prostě na ty auta a zůstane to prostě fakt jenom v autech, protože vlastně teď mě ještě napadá, že tam byl i endurovej vlog se Sukim, jo, jeden a na takových malých motorkách jsem tam jezdil a lidi prostě psali, je to u Kaškáru, co tady dělají motorky. A když jsi ptal na vztah k motorkám, tak já je miluju, ten je nesnáší. Ty je nesnášíš, máme. No, to je silný slovo, jako, počkej, ale... nesnášíš ty stroje, anebo nesnášíš ty jezdce, ty motorkáře? To ani ne, to spíš jako ten stroj mě nic neříká. Já jsem, hele, z motorkářský rodiny, jo. Moje máma má motorku, táta má motorku, brácha má motorku, jezdí na vylety. Odmala jsem tam vyrůstal, já jsem měl motorku, když mi bylo 13, 15, jsem tam jezdil tady po polích. Ale to je něco jako, prostě... když je syn z řeznické rodiny, jak se z ní stane vegetarián, to tak, páč no. Toho má moc. Prostě. Je to tak, no, takže mi to jako vlastně nikdy nechytlo a ani to nikdy nechytne, jsem si jistý, vůbec mi to neláká. A navíc, jako, myslím si, že u tebe ještě může hrát roli i tvoje postava, ne? Tak prej kroska je dobrá, je vysoká, tak to se mi asi líbí, kdybych měl jezdit na motorce, bych jezdit na krosce. A nebo jako, bych si tě uměl představit na tom čopru s těma dlouhýma nohama a tak to... A to jsou právě rodiče, že jo? To jsou rodiče, no. to jsou rodiče. Takže bych se to dneska motorku vzít mohl, ale je to neláká. Jenomže to není motorka, baby, to je chopper. Takhle se to říká, ne? Tak a my jsme se právě tenkrát dohodli, že už nebudou motorky prostě na Kaškáru a já jsem si udělal ještě jako kanál na YouTube na Matez24, kam jsem chtěl dávat motorkové věci a na to vůbec nemám čas. Nemáš čas. Takže jednou za čas se tam něco objeví, ale úplně minimálně. No ale přece kromě aut jste měli velmi úspěšný díly, kde byly právě vůbec ne auta. Byla tam stíhačka, byl tam tank, byla tam rolba, takový takový stroje. Tak to mi přijde jako docela cool. A v tom chceme určitě jako i pokračovat, když něco najdeme. Jsme trošku domluvený s hasičema na letišti třeba. S armádou jsme taky mluvili znova, ale nějak se to zase... Oni byly volby, ne? Nebo jak to bylo? Jo, proč jsme nedělali další díly? No, my jsme měli připravený jako velký projekt s armádou, ale přišel covid, takže to stopli, jasně, logicky. No. A až skončil covid, tak se tam vyměnili lidi a už ty už nechtěli, no. A Ukrajina a teď taka jako válka vlastně, jo, není na to úplně asi vhodný jakože prostě atmosféra na to, aby jsme tady dělali nějaký jako zábavný. A taky je pravda, že my jsme jako nějak neotravovali, jakože to je pravda, no. On se jako stoplo, ale kdybych se snažil nějak extra furt psát, volat, tak třeba to dopadlo, takže jsme si sami řekli, že teď se nebudem spát. To je právě taková věc, že ty naše díly jako vznikají úplně, že někdo si tamhle něco koupí, někdo najednou napíše, někdo tamhle ukáže, jo, dobrý, jako. A lidi se ptají, proč není díl třeba s tímhle? Aha. A říká, třeba někdy bude, ale my jako zatím moc jako nejdem extra. Jo, že prostě... To znamená, že jako sami nejste iniciativní, že by voláte lidem, chceme tě. A... Taky určitě. Ale že bychom si řekli, že chceme pandur
prostě a musíme zavolat do armády a musíme to domluvit a tohle, ne. Ne. Jsme nějak jako předdomluvený, až budou mít čas, tak zavolaj a my mezi tím natočíme tisíc jiných věcí. A zároveň ale musíte strašně odmítat, ne? Určitě vám píše spousta kluků, který jako, a teď ve vší úctě k těm klukům, ale žijou třeba v tom, že mají jako super káru, vlastně ničím výjimečnou, ale vlastně z pohledu toho diváckého nebo obecně pro ty petrolheady to vlastně až tak zajímavý není, protože je to, a teď nechci dávat ani žádný příklad, abych nikoho neurazil, ale vlastně je to prostě normální auto. Řekl jsi to krásně, ale bohužel se stává, že píšou i s hezkým autem, který už u nás bylo. A už bylo. Šestkrát. A je to prostě blbý jim říct, ty jsi koupil auto za 2-3 miliony, který je krásný, skvělý, máme ho rádi, ale už tam bylo. Promiň, kámo. Ale třeba nedávno napsal týpek, jo, prostě Fiat Seicento Schumacher Edition, jo, a napsal, je mi to až jako blbý, jo, s takovýmhle autem otravovat, já jsem mu napsal, vůbec ne, jako jestli je to Origo opravdu ten Šumy, tak come on, jako, teď to je úplně skvělý, jo, fakt, to by vás zajímalo. Já a pak vyfakuješ týpka s M4 novou, prostě, protože už tam byla, no, teď víš, že potřebuješ vždycky něco ten příběh na něčem postavit, jasně, nebo jako... Jasně, no tak já to měl podobně s vám, protože tobě jsem psal jako hroznejch let, protože my se známe, ty jsi dělal ještě pro kluky Go for Gold, tak jsem, a už tenkrát jste začali dělat ukaškáru, ale jenom, že já jsem v té době měl dodávky a asi mě to nedokázalo, pro mě, já jsem si říkal, dodávky to nikdo nedělá, natočí díl z dodávky, jak jsem měl Transit Euroline, prostě vybavený, vevnitř stoleček, víš, a přihrádky nezávisí to pení záclonky, postel si tam chodil a aby se třeba by na to taky někdy přišel čas, jako. Jasně, jasně. To takový... Ale já jsem to bral tak, že mě nechce, tak jsem si koupil čtyřkovýho kraftra s vyklápěcím čelem na aparaturu v záru, to taky nic, tak říkám, tvé, čím já je zaujímu. Tak já si koupím karavan, polepím od červeně před to rámku a už to vyšlo. Takže... že nemáš zač, že máš něco libovýho teď. Díky vám. Já si ale třeba myslím, že kdybychom se přesně takhle jako někde potkávali, nevíc, tak nakonec si dojde i na toho kraftra. Jako jo. Jenom jo. Přesně, že třeba jsme tam měli nějak naplánovaný nějaký hosty nebo něco, říká, jo, pak se mu vozvem, jo. Já uznávám, tak už je to v pohodě, takže si srovnám. Tím, že jsme natočili ten díl, který si mimochodem můžete dát, je to Matouško 4KK, nebo jak se to pojmenovalo, to video. V8 plus 4KK. Aleše Matouška, jo. Takže ten díl je na ukážka, můžete si ho shlídnout. Je úspěšný, mimochodem. Jo, já jsem byl jako překvapený, tím se nechci jako chvástat, ale jako příjemně, že byl jako docela dobrý ohlas. Ty jsi říkal, že tě lidi někde potkávali, ne? Nebo jako, že to říkali? Jo, mi se od té doby jako stává, většinou spíš jako mladý kluci, třeba nedávno jsem byl na myčce, jako ruční, klasicky. Bereš se do karavanu pak? To ne. Já tam byl jenom s Ramkou, ale přišel mladý kluk a tyjo, čau, to je fakt pěkný, jsem tě viděl v ukaškáru, můžem dát fotku. Ty kola jsou fakt super naživo, ty vole, ať se daří, víš, a jsou takový milý, jakože. To se vám stává taky naživo? Co jo, asi, abych nekecal, je to blbý říct, ale... Jako... No ne, tak se tě já to ptám. Ze mě si dělají kámoši srandu, že vždycky, když někam jedem, tak třeba jako a jdeme do města nebo něco, že mě třeba jako někdo nepozná, takže já... Nikdo nepozná, to musíš být nasraný, co? Ty, protože víš, jako jsme v úplným zapadákově, ano. Prostě, jo, na nějakém staropramenu a týpem přijde, já žu na těch autek, veď, ty vole. A, takže jako... Tak docela... to mám, kámo, historku nejvíc. My jsme šli s kamarádama na puťák, jako na denní výlet, že jdeš, prostě vezmeš batoh a jdeš prostě jen tak pěšky, se jdeš projít lasama, někde, ani žádný cíl, prostě nic. Vlakem tam, někde vystoupit, přijít, dojít nějaký další stanici, jezd domů vlakem zase. A jdeme, ty vole, po polní cestě, kolem dokola 5 kilometrů, nic, vesnice, jenom lesy, pole, nic. A najednou jede traktor. A jede takhle ten traktorista, nás jako předjede. A pak já takhle, ty vole. A normálně zastaví, začne couvat si traktorem, my stoupí a... Ty vole, ty jsi šel až Matoušek, můžem dát fotku, kámo. Víš, na poli. Na poli někde úplně prostě. Takže jako, hele, jo, když je to takhle, tak je to příjemné. My jsme takhle šli po horách s krosnama a jako 4 dny a 2 dny z toho jsem se fotil, jako. Jo. A to už kluci právě říkali, a to jsi skoupil ty lidi nebo co, ne? To je to bylo fakt divný, jako. A taky takový 18-20 let, jako to je taková klasika, ne? No. To je vaše cílovka, 20, ne? Jako většinou. Právě nebo ne. Nebo ne cílovka, ale prostě ty vaši diváci. Podle
Google, že jo, ten vývoj nás no, takže spíš starší 25 plus je to, co kouká nejvíc, ale oslovujou ty mladší spíš než ty starší, no, ale co udělá mega radost, když přijde třeba týpek okolo 50, ty říkáš si, jo, se neděláš to pro děti a on ti řekne, hele, já to sledu, pravděpodobně nekomentuješ, překvapí, že jo, překvapí. Je to jako potěší tě to, no, je to jo, prostě jo. Týpek od rodiny, který to má rád, tak to udělá jako fakt mega radost. A na tohle jsem si přesně vzpomněl a to bylo na Superbajcích v Mostě, kdy jsem tam šel takhle, podejdeš a jdeš do schodu a tam byl skérovaný takový harlejář, prostě fakt fousy, přesně 50 plus a čuměl hrozně, ne, prostě. A pak udělal čau, fakt se mi líbí, vole, tvůj pořad. A já jsem si chtěl, a on jak dával i tu ruku, tak jsem si říkal, on chce sundat, nebo jako, a on si chtěl prostě jenom jako plácnout a řekl, že prostě u Kaškáru je dobrý. Říkal, to je tak dobrý, no. Já, vyměnil si strenky a šli jste dál. Jako, a je to fakt jako super, když přesně jako takhle někdo starší jako nás odchytne. Mně přijde, že zaujmout děti je jakoby jednodušší. Nevím, no, jestli takový jo, to jako... asi souhlasím. A oni jsou i víc bezprostřední. No, my si jako stává, jsem točil pro český hokej Bruslí na beton, jsem brankářský výstroj dělal takový, že jsem třeba jezdil na tobogánech nebo na lyžích hokejový výstroj a takový srandy. A do dneška za mnou chodí prostě malí kluci hokejisti a fotit se, přitom ty videa jsou třeba 6 let starý, jako jo, nebo 7, jako jo, prostě. A stejně to jako pořád tam žije, jako už to dávno netočíme, a, ale přesně ty kluci jako to sledujou a jsou možná víc spontánní v tom, protože tě berou jako youtubera, protože oni jsou ta generace, která už nekouká na tu televizi. Jo. Oni jsou podle mě ta generace, která kouká právě na ty tvůrce na YouTube. A my jsme se nedávno potkali na jedný florbalový akci, že jo? Ty jsi tam hrál, já jsem to moderoval. A já jsem říkal, to je normálně dělat takovouhle akci jako pro děti, je nejlepší. Já jsem prostě, udělej dřep, řekni hovno, cokoliv prostě, úplně sundej si tričko, všechno udělej. Ty, vole, prostě. Ne, že bych to zrovna jako dělal, tričko, okay. Ne, já jsem fakt jako... Že... Ne, tak jako, že jsi mu řekl, zakřič, tleskej, vypadni, on prostě udělal úplně cokoliv. Ale jsou vděční prostě, je to fakt jako dělat prostě potom jako pro nějakého padesátníka, jako nějakou zábavu, ten už má strašně názorů na všechno. A je to vlastně jako těžší, no, mi přijde. A ani ty třeba nechce přiznat to, že vlastně tím fanouškům vlastně je jim to třeba jako trapný i za tebou jít. Já jsem potkal Jágra teď, v pátek jsem potkal Jágra na letišti, stál za náma a prostě jsem, jako, neřekl mu, že dobrý den, čau, dám si fotku, prostě za ním podíval, jako, Jágro. A takový to, viděl jste? No, že jsem říkal, ale nejde za ním. Nikdy za ním nešel prostě. No, kámo, pak pozvánku do Kaškáru, dnes to měl využít, ne? To už má několikrát, no. Jsi letěl s Benem, jo. Teďka s Jardou. Ty, takhle, oni sledují jeho. No právě, počkej, no. Oni se možná styděli. Jo, oni se styděli, jsou starý, že by se styděli. Nekopal do toho. Ale Jardo, jestli na to koukáš, tak příště přijď, jo. Jako tam hladil po noze, víš, ty má furt nic. Tobě se ale přece nemůže tolik stávat jako Matesovi, že se s tebou chtějí fotit, protože seš za tou kamerou, nejsiš tak vidět, ne? Je to tak, jak se řekl, no. Mnohem méně se mi to stává než Matesovi, ale stává se mi to taky. A vlastně jsem rád, že se mi to tolik nestává. Já se jako nejsem tak jako extrovertní a to, že jsem rád, že se to zase tak moc nestává a kolikrát, když jdeme někam na akci, kde jsou lidi od aut, tak se mi tam jako tolik nechce, protože ty už mě poznají všichni, jak se jako fotit a mě to není zase tak příjemný, takže spíš. Mě to vlastně jako nevadí, no, že mi nepoznávají tolik jako Matese. Máš větší soukromí. Jo, ale jakmile jdu s ním, tak je to blbý, tak to už si mě spojej a... Tolik se kolikrát nestačí ani najíst nebo si v klidu nakoupit třeba. Hele, já si jako, ale nad tím taky extra nepohoním, jako že mě prostě tamhle jako poznávají nebo tak. Jako nepotřebuju to v životě. Asi je to blbý říct, ale... Jako ne, ale je potřeba důležitá věc říct, že bez těch lidí bys, samozřejmě, by ten pořad neexistoval. Ať chodějí pořád. A vážíme jako, si všech no, diváků a děkujeme za to, protože jenom díky těm lidem vlastně ty pořady můžou žít a jsou sledovaný. A vy máte pro koho tvořit, protože přece to netvoříte proto, abyste si natočili hezký auto a dali to do šuplíku, ne? Jo, to jo, to jsem nechtěl, aby to jako vyznělo, že mi jako lidi vadí, to ne, jenom spíš jako já vnitřně nejsem člověk, který se chce bavit s cizíma lidma, jsem spíš jako jsi introvertní introvert, asociál, který, kameru, přesně tak, takže to jako teoreticky, jo, kdyby mě tam Matěj necpal před tu kameru svým způsobem, tak já bych tam ani před ní nešel, já jsem to jako nikdy dělat nechtěl, takže tam jsem spíš z toho, že se Matěj mě tam, nechci říct, potřeboval, ale spíš mě tam jako nacpal před tu kameru. A to je takový ale jako výjimečný, ne? To jsou jo, nějaký občas nějaký vaše talk show, rozhovory společný a pak občas i nějaký názor se ho zeptáš v tom díle třeba. Jasně, no. Ale... A často právě já to mám rád, když tam vedle mě sedí
když je to třeba jako recenzovej díl, tak prostě mám rád, když si s ním povídám. Já si prostě mnohem líp vyjadřuju, když si povídám s někým, než když mluvím do toho objektivu, jako. Jo, a... Je to přirozenější, jasně. No, rozhodně, jako. Víš, to si taky povídáme teď spolu, a nemusíš koukat do té kamery a vlastně jasně, něco vyprávět. Je to... Nemusíš si představit toho diváka, ke kterým mluvíš, ale vlastně máš tady fyzicky toho člověka před sebou. Když se s těma lidma setkáte v rámci řízení, co máte v autě, nestává se vám jako hecung, že si chtějí závodit nebo něco takového? Jako ty hosti? Ne, no, nebo hosti taky, ale třeba lidi jako na silnici. Zastavíš na červený a vedle tebe týpek a teďka zkouší jako... To si píš, jo, protože je ještě druhá věc, máme hodně specifický auta. A lidi nás poznávají podle těch aut, že jo. Takže i někdy ho řídí moje žena a týpek na ní na dálnici jako... Okay. Tyma, zase splet nebo něco a Niky tam prostě jede, že jo. A, ale jako, že bych chtěl jako úplně závodit, asi ne, ale tak... Jako hele, zrovna když sedím jako třeba v tom osmiválce a někdo by vedle mě jako to trošku potúroval a já bych to potúroval taky, tak si klidně zazávodím jako. Mně se to stalo s holkou. Si vedle mě zastavila holka s Mustangem. A ty se vlastně koukla, já v dočce, že v ramce a jakože jo. Tak opět si říct. To mi jaký bylo, ty vole, tak to teďka ti ukážu, ta ramka má hroznou sílu. 5-7 hemi prostě tohle. Hovno, že jo, ten Mustang je tak lehký a má takový výkon, že jakože chvilku jsem jí dál a ona mě pak vystřelila hrozně rychle, jako. Ale samozřejmě bacha, v rámci bezpečnosti, přátelé, jo. Není to, ne, jako, ale te... silnice nejsou závodní dráha, to si pojďte říct. Já jsem s tou bezpečností jako říkal kvůli tomu, že nedávno jsme měli pučinou M3 Touring a prostě mě vyhrotil asi 3 lidi, prostě chtěli trošku jako pojet jako s náma, dělal tam myšky mezi autama v Praze, já jsem říkal, super blázen, jako tohle prostě vůbec dělat nebudu, ani to nemám zapotřebí, ještě jsem byl unavený, takže jako proč bych to vůbec dělal, takže jako nějaký závodění, blbost, jako, ale tím zase netvrdím, že jedu 50 všude, jako. Takže na pohodičku, kdo z vás dvou je, myslíte, zodpovědnějším řidičem? Asi Mára. Podle mě to je daný povahou jako toho člověka, víš, jako, že člověk se za volantem chová tak, jak se chová v životě. Já jsem takový jako, nech říct klidnější to ne, ale zodpovědnější si myslím, než Mates asi trochu sem, takže bych řekl, že asi jo. Ne, mám moc, jako on je fakt dobrý řidič, si myslím. Že... No, takhle, máte za sebou nějaký jako lekce řidičský, nebo ta zkušenost vyplývá z těch let, jakože řídí. Jo, tak natáčení, v rámci natáčení toho bylo dost, jako ať už, nevím, teď řeknu na sněhu s Martinem Semerádem, nebo s Ondrou z Corner, z pár kol v Mostě, přemýšlím, kde ještě no, všude. Spíš takový samouci jsme v rámci toho, když s těmi o tom jako natáčíme, tak se prostě jako zlepšuješ. A berou vás lidi jako odborníky na automobily? Nemyslím. To si myslím, že jsou přesně jako dva tábory, no. Že... Takový jako, my vždycky říkáme jako normální člověk, jo, a ono je to takový blbý, jo, jak rozdělit ty dva tábory, jo, tak jsou to prostě absolutní petrolheadi. A pak jsou což ty... je absolutní fanoušek do motorů, do automobilů. Přesně tak, prostě. Jo, ví prostě první, poslední a pak jsou normální lidi, tak abych to nějak jako dal, rozdělil, jo. A ty třeba i zajímají auta, jo, má svoje auto, ale úplně se z toho jako nebo to, jo. A tak tady není odborník, třeba nemusí rozumět motoru, ale jasně, prostě no, má rád auta, ale má to rád, má rád design a tak dále. Myslím si, že jsme tady v Čechách jako prodali spoustu aut na základě našich videí. To jako dám ruku do ohně. Ve smyslu, že jste udělali video a někdo se viděl to video a řekl si, tak to si koupím. To si Radovan Vávra si kvůli nám koupil Mediura třeba. Jako no a já kvůli Vávra koupil, jste mě nevzali s Craftrem. No, no. Jo, takže prostě opravdu si myslím, že máme co říct, máme co předat prostě v těch autech. Jako i kdyby jsme, nevím, byli sebehorší řidiči nebo něco, tak jsme v nich prostě seděli jako ve spoustě. Takže už máš nějaký porovnání, jo. Můj táta jezdí jenom ve Volkswagenu, tvůj táta jezdí jenom v Citroenu, jo, a říká, že jsou to nejlepší auta, ale on v ničem jiném neseděl, jo, a my jsme seděli ve spoustě autech, takže už jenom z tohohle jako principu si myslím, že dokážeme jako poradit anebo říct prostě, jaký to je, máme porovnání, ale pak jsou samozřejmě jako lidi, ty petrolheadi, a neříkám, že všichni, to jako zase vůbec ne, neházím do jednoho pytle,
který prostě napíšou komentář třeba OK, tak jsem se podíval na hezký záběry a teď si jdu podívat, jak to auto jezdí k Mulliksovi třeba. Jo, prostě jako taky youtuber, který prostě umí skvěle řídit. Ježišmarja, umí řídit určitě stokrát líp než my. Ale na druhou stranu já říkám jednu věc, tahá to na takový limit, který 99% těch petrolheadů vůbec nikdy nepozná. Jako jo, takže se jim to jako dobře třeba poslouchá, ale ani to tam nedotáhnou, to auto. Takže. A taky si myslím, že se nesnažíme být odborníci. Hmm. Protože jakmile jsi odborník, tak jsi prostě pro úzkou skupinu lidí. A my se snažíme jako obsáhnout ten mainstream a od začátku to měl být mainstream a předat to jako co nejvíc lidem. Není to jako, jsem autíčkář, koukám na to, ale je to prostě, hele, zajímavé mě auto, zajímavé tohle auto, zajímavé ten host a podívám se na to. A není to kvůli tomu, že jsem petrolhead. Udělat si tam nějakou srandu třeba, vymyslet s tím něco, udělat krásný záběry, jo, prostě střídat tady ty... Ať je to zábavný, jo. Občas někdo napíše, tohle by mohlo mít 30 minut. Nemohlo, protože by to prostě nebylo dobrý, jako, víš? Jasně. Jo, musí to nějak, Mára geniální ve střihu prostě, jo, někdy vidím, vole, jak a to i vypadá. A v záběrech. No, jasně, ale jakože se to udělá prostě, že to prostě šlape. Uhum. A je mi úplně jasný, že kdyby tam někde prostě třeba vyhodíme nějakou část, která si myslím, že je jako v pohodě informační, ale prostě se to tam sekne, víš, jako, já vždycky říkám, že když se podívám na čas u toho videa, tak tam vlastně by se asi měla vystřihnout nějaká část. Pokud se za celou dobu nepodívám na čas, jako kdy to bude končit, tak to takhle nechat, jako no. Mm-hmm. Takže prostě ať to něco má, ať je to vtipný, ať je to dobrý a nemusíme se tam bavit o technických detailech. Od toho jsou tady jiní, kteří to dělají fakt dobře, jo, Vaculík třeba. No to jsem chtěl říct, Vaculík, že jo, to je opravdu odborník, ale jeho videa si zrovna pustí přesně lidi, kteří třeba vyloženě si to auto chtějí koupit. A chtějí, zajímají je opravdu ty detaily, technické informace a tak dále. Dělá to skvěle. U vás je to trošku víc jako do... Zábava víc. Do té show. No. No a není tam, kluci, u vás teda inspirace vlastně tím Top Gearem, když je ten váš pořad vlastně víc show? A to je super otázka, protože tenhle hejt, pravda, že už nechodí, a to není hejt z mý strany, jako. Ne, to ten, je ne, tenhle hejt, jako by chodil dřív, že kopíruju Top Gear jako tu vizuální stránkou. Aha. Ale já jsem fakt jako reálně viděl... Já Hemonda velikostí zase. Pár dílů Top Gearu, jako moc jsem jich v životě neviděl. Jako jestli 2-3 jsem někdy viděl, možná nějaký speciál, ale že bych se díval na ty testy, jak se natáčely dřív, back in the day, vůbec. Grand Tour mě bavil, ten jsem viděl na Primu, ale... Pár díl jsem viděl, ale rozhodně to není jako inspirace. Je pravda, že už to dlouho nikdo nenapsal, už je to možná moc starý na tom naší cílu. Ale rozumíš, přece ty záběry, jako přece nevymyslíš moc nic novýho. Jako, víš, technicky, jo, jako jo. Co chceš jako vymýšlet? Můžeš přidat dron, udělat nějaký něco střihově, nebo, ale stejně to auto přece potřebuješ ukázat z těch určitých úhlech, aby si ukázal ten jeho design a to, jak no, to jasný, auto vypadá. Tak to přece nejde natočit jinak, než tak, jak se ty auta točej. A mimochodem točíš to výborně i díky tomu, že asi jste taky investovali do té technologie natáčecí. Na co mimochodem natáčíš? Blackmagic Pocket Cinema kamera 6 v RAVu. A pro lajky je to teda kamera, na kterou se točí filmy? Jo, je to jakože levná filmová kamera. Je fakt levná, je fakt je levná. To jako. Co znamená levná? 60 tisíc, jako, což je levná kamera v dnešní době. No. Bez objektivu. Bez objektivu. Já jsem bez těch stran okolo, že v tom je jako... No a ten objektiv je další důležitá složka, že jo? Já myslím, že to máme jako, nevím, minimálně 500, spíš 700 v tom máme, jako aby to fungovalo za tu dobu. No a když jsme teda... A pak ti pošle jenom fotku takhle, hele, co tady ty objektivy, kdybych koupil, jako. Ale víš, těm ty nepadají na ceně, jako jo, to prostě můžem prodat kdykoliv a blablabla. Nedovolilo mi to. Zakecává, říkám, ty vole, řekni to, kolik to stojí. To byly anamorfy asi za půl míče, ne? Trošku jak manželský vztah, no, přijdete, jakože... Takže ty držíš kasu a ty se ptáš. Ne, ale máme firmu na půl, takže vlastně jakýkoliv ten výdaj z toho jde, tak je logický se zeptat. No. Já jsem si řekl, chci objektivy za 250 tisíc, ne, nechci. Kdy přišel ten moment, kdy jste museli u Kaškáru začít řešit jako biznisový model, jako firmu, kdy jste museli teda založit si nějaký ičo a už to dělat jako produkce? Tak jako nemuseli jsme nikdy, že jo? Ale museli bychom do toho dělat nějakou práci. A, no tak, když, přechod tam, určitě jasně, byl moment, kdy se to točili pořád ještě při nějaký práci, jo, a pak přišel moment, že už jste mohli si říct, hele, tohle bude náš full-time job, plus nějaký věci jako okolo nebo další produkce, točení reklam a tak dále, ale prostě už nebudu muset chodit, ani nevím, co jste dělali předtím. Jo. No přechod na YouTube byl jasný, že my jsme do té doby byli na Playtváku, kde nám se platili za díl, tak víc jsme neřešili.
No, ale přechod na YouTube je takovej, že najednou ti nikdo neplatí a YouTube money, teď už to sám víš, nejsou, že by si z nich jako pes bohatnul a zaplatil. Třeba červený karavan za minulý měsíc si dělal 43 korun. Vy máte co závidět. Vidíš, můžeš si koupit gumičku tady k tomu, ty vole, Majku. To je tak dvě koli zaplacený. Je to tak, no, takže teď je samozřejmě lepší, ale určitě bychom nebyli schopni to dělat v takový míře, jaký to děláme a posunout se tam, kde jsme, protože přece jenom musíš jako někam dojet autem a zaplatit benzín, techniku, věnujeme tomu nějaký čas a z toho bychom měli jako minimální plat, no, jakože teď nechci snižovat minimální plat, ale na to, aby jsme se posouvali a dělali něco líp, prostě potřebujeme peníze, ale na druhou stranu si myslím, že se na to jako lidi už dneska zvykli, jako 3 roky zpátky chodil hate, jakože vy máte reklamy, vy jste zaplacení, blablá, a teď už myslím, že to je normální, že to zaprý dělají všichni a za druhý si jako tak nějak jako uvědomujou ty diváci, že hold, to nějaký peníze stojí prostě vytvořit. To je právě to, že si to moc lidí neuvědomuje, že co je zatím práce, že tady já potřebuji mít 3 kamery, že tady mám prostě 2 techniky, kluci, yes. Zdravíme vás do zákulisí. Že jsi hodinu griloval třeba předtím. Že jsi catering tady pro vás, jako, že se musíš dojet, že ti to stojí pohonné hmoty, čas, nikdo ti to vlastně nezaplatí a pokud nemáš pro ten pořad partnery, který jsou důležitý, anebo to nemáš udělaný formou nějakého, řeknu třeba Hero nebo Paper nebo něco, že ti ty diváci za to platí, tak jak ty peníze chceš generovat jinak než partnerskýma zmínkama a reklamou? Televize, komerční, nebavím se o české televizi, nebo komerční rádia by přece nemohly vysílat bez toho, aniž by tam nebyly reklamy. Je to tak. Kdo by to zaplatil ten provoz? Já jsem tady nedávno na Instagramu dával otázku, jestli lidi radši mají reklamu a zadarmo obsah, nebo platit. A 75% lidí řeklo, že radši zadarmo obsah s reklamou, než si to zaplatit. Fakt, to, tak fakt... já jsem v těch 30. Teda. Já teda taky, no. Já bych taky rozhodně, já se taky radši zaplatím. Nenávidím reklamu, takže YouTube Premium je nejlepší věc. Jo. Ještě pak máš YouTube Premium, Spotify, Tidal, pak máš Netflix, pak platíš 6 odběratelů na Hero, nebo podporuješ jako tvůrce. Víš, co ti tomu řeknu? Tak si vyber. Tak si vyber, no. Jasně, no. Je to tak? Je druhý, no. Hele, a ještě jsem si říkal, jako tady s tím jako nějakým hejtováním třeba zaprodanosti nebo něco takovýhle, jako vem si ty repery, ne? Prostě 100 000 za koncert a tohle a nejedu, nevstanu z postele a takovýhle. A u nich je to jakože úplně OK, víš, jakože prostě jasně, ten má prachy, ten je úspěšný, ten může repovat o penězích. A ty vlastně, když by si někdy někdo řekl o penězích, tak dostaneš vlastně docela bídu jako v komentářích a pak ti začnou psát takový to vrať se k lopatě nebo něco, víš. Mm-hmm. A já si říkám, ty vole, radši o tom ani jako nemluvit, ale přijde mi vtipný, že ty jako repeři třeba to můžou jako říkat. Mm. No, tak asi to je součástí image, ale od začátku, víš, jasně. Jakože... Vy jste vlastně od začátku byli teda v tom plitváku, lidi to dělali zadarmo, protože vás platil někdo a nemusel jste dávat reklamu, pak tam je ten přechod a najednou vy musíte ty peníze někde generovat a ty lidi to těžko pochopějí. Ale zase na druhou stranu jste jedni z mála tvůrců, který na ten YouTube dávají celý díly a vlastně nenutíte, neříkáte těm lidem, chcete vidět víc jako z dílu, zbytek půlku dílu, běžte na Hero nebo tak. Prostě dávat jim zadarmo zábavu. Jsme se o tomhle taky bavili, protože Hero máme, že jo? Jo, dáváme tam ale jako jiný věci, soutěžíme tam, hrajeme společně prostě na PlayStationu a tak dále. Dáváme tomu jako jiný zase jako čas. A ta, jako bavili jsme se o tom, že jo? Tak uděláme půlku dílu kaškáru a druhou půlku dáme na YouTube. Já si myslím, že by mi schořel barák, jako. Fakt, že normálně by to někdo našel, ty vole, a hodil by mi tam cihlu, nebo já nevím. Že by to musíš udělat od začátku. Přesně tak. A nebo už to pak... Hroznou bídu bychom dostali, hroznou. A skoro jako, já bych si to savenul, ten život, víš, a začal bych to dávat na to Hero, a pak bych zase jako se naloudoval když tak zpátky, jako. No. A spíš asi by se to asi stalo. Nicméně, když jsme u tohohle tématu, tak mám pozitivní zprávu pro diváky Červeného karavanu. Tenhle díl bude celý, tak jak je, k dispozici na YouTube, to je taková novinka. A že to uděláme jako nový styl, že přesně na Hero budou jenom nějaký bonusy a soutěže, ale vy jste první díl, který bude celý prostě full
zadarmo. Asi jsme nudní. Ne. Měníme styl a chceme přilákat další jako diváky a fanoušky, za to moc děkujeme. A jestli nás chcete podpořit tak, aby vás to nestálo ani korunu, tak je pro nás strašně důležitý, abyste klikli na tlačítko odběr, a taky si tam zaklikli zvoneček, protože vám pak přijde upozornění na každý díl a hlavně ty roboti toho YouTube pak to nabízejí dalším lidem na YouTube a díky tomu nám roste sledovanost a to je to, co je pro nás důležitý. Takže ještě jednou moc díky, že se díváte a nezapomeňte dát odběr a tlačítko zvonečku. Mluvíš o Ukaškáru, že jo? Jo, mluvím o Červený karavanu, ale Ukaškáru taky. Oficiál, já, zvoneček, ale odběr, jo, jo. Máte tuhle větu naučenou už? Ty už to vůbec neříkáme, člověče. To říkáte, už to není potřeba. Jako na začátek je to potřeba, si myslím, a pak už nějak to možná ani jako, nebo nevím, jestli to něco dělá. Já bych to řekl spíš z uživatelského hlediska. Já jsem dřív nikoho neodebíral. Neřešil jsem to, ale poslední měsíce strašně odebírám. Každá věc mě zaujímá, začnu odebírat, protože YouTube je plný bamblionu videí, furt doporučuje jako strašně divné věci. Ale já si kliknu na záložku odběry a mám tam prostě těch svých 100 kanálů, který mě nikdy zaujali a vybrám si jenom mezi tou stovkou těch lidí, kteří mě bavili. Protože... Takže je to dobrý pro ty lidi, že jim to třídí a ty roboti jim pak nenabízejí něco, co vlastně je nezajímá. Může ti vyhodit, že to se stává 5 let starý video, který má 100 milionů jako views. Říkáš si, co to pro boha je, proč mi to ukazuješ? Jo. A nebo nemáš prostě nějaký úplně jako dětský youtubery nebo nějaký takovýhle věci, které ti potravujou ten tvůj feed vlastně. Jasně, odběr je dobrý. Jako. Odběr je dobrý, přátelé. A to jak na Ukaškáru, tak na Červený karavan. Ale pojďme zpátky k vám. Byly ve hře nějaký jiný názvy pořadu než Ukaškáru? Jste si sedli a řekli... Ukaškládu ještě. To jste chtěli, ale to měl moderovat Mára samozřejmě, protože jak vidíš, je docela vysoký. To je jediná výhoda té vejšky, jak jsme si tady povídali, že můžeš hrát basket a máš obrovskou kládu. Jo, ale teda ono je výjimka. A jsem nikdy neviděl. Ale ne. Ne, tohle prostě bylo... To by se to nelíbilo z začátku. Nelíbilo? Já už si to nepamatuju. A co jsi chtěl jinýho? No Ukaškládu, ne? já už je tak strašně dávno, že vlastně ani nevím. No. Myslím si, že to bylo jako daný. To bylo ložený, jak se říká, a nějak jsme to neměnili. Já ti třeba řeknu jednu věc, teda mám počkat na ten vlak, nebo ne? Ne, prostě tam jezdí vlak, tak to víte. Lidi. Jo. Název ne, ten je jako úplně jasný, ale já třeba bojuju poslední rok s vizuálem. Jako. Tak a to jsem se chtěl zeptat, jsem rád, že to říkáš. Proč je to černá a žlutá, potažmo bílá barva v tom takovém porovaném? No rasy ne, člověka. Bílý, černý, žlutý. A je to. Ne, vůbec ne, nikdy mě to nenapadlo. Já bych ti řekl odpověď, která je úplně jako hloupá, jo, jestli to máme jako to. Řekni to. No, prostě jsem hledal grafiku 7 let zpátky a šel jsem na videohive.net a jsem si vyhledal jingle a tam to na mě vypadlo a celý jakože vizuál jsem si koupil za $50. Takže to je vlastně šablona. No samozřejmě, je to šablona, který jsme ztratili fond, protože jsem se nekoupil. A vždycky jsem někoho zeptal, co tam máte za fond? Jo, já... pošlete fond, prosím. Jo, nevíme, vole. Myriad Pro je nejblíž, ale není to, no. Takže vy jako nemáte logo manuál v podstatě. Nemáme. No teda, už jsem ho udělal, ale je tak vtipnej, má dvě stránky. Je to prostě jenom to černý bílý. No jasně, no. Ne, je to trapný, jako to netvrdím, no. Ale já si na druhou stranu myslím, že to není potřeba v dnešní době vůbec. No, tak já nevím, jestli máte ochrannou známku, aby se řešili tyhle věci. Jako. Máme. No. To máme, to máme. Naše... To musí, jako máme, protože v jedné chvíli jako nás začali čorovat lidi hodně, od různých strojů až po dlouhý věci, co jezdí po dálnici a tak dále. A vlastně i toho jednoho youtubera, který si s toho udělal srandu, tak vlastně jsme si řekli, že to zaregistrujeme. Uhum. A teď vlastně jako už to nikdo jako takhle použít nemůže. Pardon, jako. Jak myslíš, že vás začali vykrádat jako? No... Vzali to logo, jenom tam přepsali to káru na něco jiného. Jo, ukaž kára, ukaž kamion, ukaž oktávku, jo, a prostě brali to logo úplně přesně jak je a lidi si třeba někdy mysleli, vy máte další kanál, nebo jako dělali to něco, je vaše. No, ale přitom to byla jako docela sračka, víš, jako, já jsem se za to nechtěl stydět, tak jsme to zaregistrovali, obepsal jsem je a většina z nich jako poslechla, no, jako, a můžem se s nimi jako nějak hádat soudně, ale to snad nikdo nechce, ne, jako, takže už buď to změnili logo vlastně, jo, takže vlastně je i ukaž něco, a to neovlivníme, jako prostě přesně jako tu kládu, jako, nebo... Ukaž kozy. No, přesně, no.
Máte inspiraci, co dělá dál. Na ukaž jako se dá postavit strašně věcí, jako prostě ukaž dům a hotovo. Že taky jako. To byla teď nějaká ta influencerka, ne, že z toho kopíroval. Jo, no. To bylo vtipný. Ona řekla něco, ukaž kára, jsem vymyslela já, to jsem řekla jako v jednom svým pornu prostě, ten youtuber to obšlek. Já jsem říkal, to, co to bylo, když začalo ukaž káru, tak jí bylo 12, ty vole, zhruba, jako. Takže, let, no vůbec jsem to nepochopil, jako, ale byla to hezká diskuze pod tím, jako. Nejvíc samozřejmě se lidi vás budou ptát na auta a který je vaše nejvěsněnější a nejoblíbenější a ty otázky jsou myslím i dohledatelné v různých jiných podcastech, ale jaký auto byste si vybrali kluci na kempování? Kdybyste měli jet, tak jak jsem dneska tady já, když jsme se dohodli, jedem kempovat, jaký auto byste si vybrali? Já bych jel s tebou, protože ty vaříš, jako všechno ready. Všechno ready. Hele, je to docela vtipná otázka, protože já mám dodávku, mám Pivaro. Pivaro. Ty já jsem blbý, ale to se tady je fakt napsáno Pivaro, ale je to Opel Vivaro a je to vlastně ta malá verze, ve který vozím buď to krosku nebo pitbike a jezdím s tím jako na různý závody a tak. A už má něco za sebou a teď to chci měnit a právě koukám na věci, no. A když ti řeknu jako dodávku, tak prostě L2H2. A mi vlastně jedno úplně od čeho. A pak vždycky s kámošem jenom, který je má najetý, řeším, jestli 5 kvaltů, 6 kvaltů, tenhle motor. A vlastně mi úplně jedno, od jaký firmy to bude. Že mi přijde, že to je vlastně úplně to samý, jako všechno. Asi se to dost stírá, ale možná, kdyby se spoudíval třeba po amerických dodávkách, tak by si úplně jako zvěděl. A tak to samozřejmě, ale já chci něco jako fakt na budget, jako a jenom, aby mě to někam dovezlo a nemusel jsem se za stolik bát, že to zabrzí nebo ne. Řekni konkrétně, no to když se tě ptám, jaký by si vzal auto na kempování. Co je pro tebe ideál, jakože kdyby si měl neomezený rozpočet, cokoliv. Co? Věčko. Ne, to ne. Jo. Měl jsem Marco Polo půjčený, to bylo moc malý. To jste měl i díl, že jo, to jste dělali s kempery, myslím. Jo, vlastně jo, no. A pak jsem ho měl znova půjčený a jel jsem fakt s rodinkou někam a je to malý, takže, ale pak zase obyt nějak je moc, jak říkám, L2H2 obytná dodávka. Já bych naopak něco menšího, protože by se mi nechtělo s tím vytáčet někde, no, řešit vejšku, takže bych chtěl právě naopak něco menšího. Mě nevadí spát ve stanu, že já bych spal ve stanu. No a tak jako možná nebyla by pro tebe ideální forma ramka s nástavbou nebo s tím stanem na střeše? To by šlo. Takže ty jsi spíš ten typ kempera. Offroadový, víš, já bych si někam jako jezdil. Jezd do lesa, než do kempu, fakt někam jako... Jo, teď jsem byl na víkend v Améru a jel jsme na prostě nějaký offroady a to bylo skvělý. To prostě, ta země je jako jinde tím, že ty jedeš nikam, podíváš se 50 km úplně někam do pouště a jedeš a jsi tam sám. Tam to jako dává smysl, no. Tohle by se mi hodně líbilo, no. Ale asi ne tady, no, nebo nevím, no, je zkušenost. je to tady těžký zajet nikam, abys byl jako fakt klid, protože... Tak by nesmíš ani, ne? Co? Nesmíš ani, ne? No, můžeš tak... kempovat v lese? No, asi nesmíš. Ne? No, jako by ne. Já myslím, že nesmíš mít přístřešek nad hlavou, takže můžeš ležet jako ve spacáku, ale že nesmíš jako přístřešek mít. Jo, anebo jít se na místa, jako jsou bez kempu, že se dostaneš na pozemky, které jsou sice nikde jinde, ale je to trošku složitější. Nebo musíš se domluvit s majitelem, no. A to v Americe právě taky ne, že jako nemůžeš úplně jen tak jako do lesa. No, samozřejmě taky ne, ale máš asi oblasti, kde můžeš a ty oblasti jsou jako zmapovaný ve smyslu, dáš si do Google, nevím, tahle oblast, kudy mám jet a máš tam vlastně mapy těch trailů, kudy můžeš, kam nesmíš. Samozřejmě potkáš někoho sem tam, ale jsou to jako dlouhý, krásný traily, kam můžeš jet prostě na týden. Mm-hmm. To jako, že tady vyjedeš někam do lesa, budeš tam víkend, tady na zpátek. Jaká je podle vás nejlepší barva na auto? Za mě červená samozřejmě. Hele, ale budeš se divit, já na tu červenou jako koukám fakt hodně a vždycky, když máme nějaký auto půjčený a je v červený, tak je jako z 90% prostě hezká ta červená. Ale já ti řeknu barvu a to je Porsche Racing Green a to je prostě krásná zelená, přádně deep jako a... A vypadala by dobře i na jiném autě, když je Porsche. Na všem. Na propisce, na rtech. Na multiple. Na kabelu. Ano, ve finále. Jako, jo, to je taková to, nějaká barva, jo? Takový tyrkysovější tohleto možná. Já, já mám jak asi paletu 5 barev v mém mozku, takže to těžký říct, ale... Tomára má asi větší rozptyl, ne? Vzhledem k tomu, že střiháš. Jo, tíž... Barevný. No. Tečka. Jako černý, bílý, šedivý, špatně. I když mám šedivý auto, myslím si černý auto. To tak dopadlo, ale jako barevní auta vždycky lepší. A červená je dobrá. Tak i pro to točení pro vás je určitě líp vypadá prostě přesně červená, fialová, přesně zelená, tak. Než jako furt. Ale i když se rozlídneš,
až budeš někdy nějakého obchodňáku, jaký máš barvy aut, to je furt černá, šedivá, stříbrná, jo. Šedivá, jo. Černá, jo. Stříbrná, bílá. Jo. Nuda. Boring. Zároveň mi přijde, že bílá ještě umí být hezká, ale třeba stříbrná je za mě opravdu jako úplnej takový jako základ, i když stříbrný auto doma mám. A pak černá umí být pěkná, ale vůbec si nikdy nevyfotíš. No, a takový to, jak zbodejdeš o to auto a chceš to vyfotit, říkáš, to je krásný auto, pak se podíváš na ten displej a říkáš, tam nic není. Jak vnímáte vývoj automobilového průmyslu, který teďka jako jde nějakým směrem? Kolik máš času? Pojďme to zjít ve zkratce, jsme na 45 minutách. Na jednu stranu strašně smutně, tím, jak se to se zrychlilo a myslím si, že Máno, některý... Tak ty jsi přijel ID-masem, tak co nám chceš vyprávět? Protože si myslím, že ty nový auta a to elektro má smysl pro určitou skupinu lidí v určitém případě, ale ne pro všechny, zdaleka ne pro všechny. Jo. Už mě pár lidí vyfáklo, že jsem milovník elektromobilů a že to cpů... Ne, není to pro každýho. Jsi v paneláku, blbost, jezdíš dálky, blbost. Ale bydlíš v baráku. Dáš karama, blbost. No jasně, přesně. Ale jsou tam prostě určitý scénáře, kde to dá obrovský smysl. A na denní ježení bych nechtěl jít než elektrický auto. Fakt, že ne. Na denní popojížení bych to přesně tak. Nazval. Ne, když jsi v obchodňák, který si jezdí republiku. Ano, to je blbost. To je blbost. Přesně tak. Ale kolik jich je, víš. Z domova do práce. Si bydlíš 30 kiláků za Prahou a jezdíš do práce. Tak jako v pohodě. Vlastně ten malej elektromobil je úplně to nejlepší, co můžeš mít a ještě ho můžeš nabíjet. Je úplně super. Ale abych se v tom bavil. Ale vzbuzuje to největší emoce, ne? Poslední dobou elektromobily. Tak jo, ale vzbuzuje. Já jsem teďka dal blbej příspěvek, že jsem jenom jako přemýšlel, že bych jako ramku vyměnil za F-150 Lightning, což samozřejmě nechci, já to jenom budu testovat, budem dělat video i možná něco vymyslíme spolu, ale najednou... Takovýhle příspěvek má úplně obrovský dosah, protože ty lidi to úplně hrotějí, jako kdyby se jich to týkalo, jako já přijedu někam úplně na cizí místo. Dobré, pane Matuši, vy budete měnit to auto, jo? Úplně cizí lidi, a já, ne, nebudu, já jsem to jenom, jakože to budu testovat. Hele, tohle téma 100% funguje, proti elektromobilům já vůbec nic nemám, myslím si, že jsme na tom úplně stejně, že prostě to je úplně v pohodě. Ale když je potom zpráva, že enková divize Hyundai je, prostě už nebude dodávat auta do Evropy, tak to mi třeba přijde úplně, jako teď je to 2 litr, no. Jako prostě 4válcovej. A kolik se jich prodá, že jo? No, to je prostě jenom ta divize, pro boha, proč taková, jako tak to mě třeba nasralo jako extrémně, to, že prostě jako nebude tolik 8válců a tak dále, jako mi přijde vlastně jako logický, jako atmosférický osmiválec není extra efektivní motor, jako... Já myslím, že tohle by bylo samozřejmě na další velkou, složitější diskuzi, aby jsme tady rozebrali elektromobilitu, ale z mého pohledu je to trošku tak, že ty automobilky jsou do toho tlačeny jenom papírově a aby splňovali kvóty, emise a papírově tyhle věci, takže už aby nám ten Filip Turek vyhrál. Kámo, ty jsi možná viděl snad stejnej tyhle požních k Turkovi, nebo něco. Hele, já mám Filipa rád, jo, ale jeho názor já jako nezvládnu jako hodně, v hodně procentech. Jo. A teď jsem viděl požních k Turkovi a... Já jsem tam s ním docela dost jako souhlasil ve věcech, jako jo. No já myslím, že v rámci té elektromobility to jako by mohl k tomu pomoct a že by se k němu mohli přidat další lidi, který by ho... A ty podpořili. Si myslíš, že tam něco zmůže? Ne, zmůže. No, viděl jsi Šášu Krastyho, ty vole, jak šel v Simpsonech do parlamentu? Mohl by to bylo z mého pohledu by mohl zmoct to, že by ukázal ten hlas, že to jde a že se k němu někdo přidá. Sám samozřejmě nic nezmůže, ale mohl by vzbudit ten zájem a tu opačnou strategii, že teďka všichni jako se drží, protože se možná trošku bojejí. A když tam bude někdo, kdo bude odvážnej, tak se k němu přidají. Já jako nechci být v tomhle úplně paranoidní, já si myslím, že to vůbec na těch lidech jako není a že to rozhodne prostě někde pár lidí nahoře a... No, to je moc složitý, no, ty už aby ta elektromobilita zkrátka skončila. To se nestane. To se nestane, ale tak dobře, já proti ní nic nemám. Souhlasím s tebou, že přesně na některé životní situace je elektromobil super a jsem naprosto za, ale přijde mi smysl, že jsou tady i špediční firmy nucený k tomu, že určitý procento z jejich flotily musí být elektromobilita a pak se ti děje to, že jede frajer v elektrickém Volkswagenu Crafter a v půli rozvážky k němu musí přijet normální prostě dieselový auto
a přeložit tam ten náklad a zbytek těch balíků rozváží zase to, protože elektrika dojela, protože už je prostě vybitá. Tak mi to přijde nesmyslný, protože to plní zase jenom kvóty, které nedávají, jenom papírové by splnili, ale vlastně to nedává logiku. To si myslím, že je největší pain elektromobility a to je to, že je cpaná až moc nesmyslně a jsou tady ty, přesně ty kvóty a ty nesmysly, které lidi vlastně jako z principu serou. A že vlastně se ani jako nedojdou k tomu, jak to pro někoho, důraznuju, pro někoho dává fakt velký smysl. Což bohužel pak nasere všechny ty lidi okolo. Matěj to řekl jednou krásně ve videu, jsme byli Eniak, říkal, hele, to je jak s vegetariánem a veganstvím. Když ti budu spát, buď vegan, buď každý den ti omlace vohlou, tak ti to bude štvát a nebudeš veganem. No jasně, to se mi s tím elektrem. Tak a to si řekl, dobře, a tím sám bych to uzavřel. Elektromobilitu, klidně jich tady pojďme být, ale nikomu nic nenuťme. Ty chceš jezdit dieslem, jezdi. Jestli jsi jezdí elektromobilem, jezdi. Ty chceš jezdit, já nevím na co, jezdi na koloběžce, ale ať si každý jezdí, čím chce, pojďme zachovat tu svobodu, ne? To je podle mě zásadní. Na zdraví, teď si to zapijeme. Ty za 15 minut zhruba budeš muset jít, protože natáčíš taky s Petrem Márou, teď jsi byl v Americe. Takže kluci, máte kromě ukažkáru taky spousta svých projektů. Takže jak se ti spolupracuje s Petrem? Spousta, mám jenom jeden a to je Petr Mára. Už nestíháme. Ne, máme ještě vlastně jako spoluprodukční firmu, takže točíme videa pro firmy normálně. Jasně. S Petrem se mi spolupracuje skvěle, je to jako, jsme se stali kámoši za ty roky. Já jsem už fakt je rád. To, už je to v řádu let, jo? Myslím 3 nebo 4 dokonce, hezky, jako hezky. Fakt docela dlouho. No, podle 4 roky, to už to budou, 4 roky. Podle mě zhruba tak 4 roky má konečně Petr kvalitní videa, jako to je vidět. No, to možná vidím, ale taky a jsem je dostával. Je nějaký vtipnější, ty vole. Taky jsem dostával z začátku. Doufám, že přijde červeného karavanu taky, jeho video mám taky rád, protože jsem fanoušek technologií. No a co jsi tam zkoumal? Teďka v Americe. Cybertruck, no. Cybertruck. Jsme to jako nesměli říct, tak jsem v krátkosti. Dáme stranou elektromobilitu, jo, to prostě teď ne, není takový důležitý, jo, a spotek víme všichni, jak to vypadá. Je to divný, je to jiný. Je to hranatý. Ale když jsem to viděl poprvé na té ulici, říkám, what, cože, je to fakt tak strašně divný a tak strašně jiný. A řekl bych, i povedený tím designem, na ty vlastní oči, že jsem to byl fakt hotový. Jako, říkám, dám stranou toho elektro, to je Tesla. Jasně, takže designově je to fakt jako future pohled. Úplně brutál, úplně do sci-fi filmu. Něco, říkám, fotka to jako a jaký to vzbuzuje emoce na ulici, když s tím jedeš? Jenom 100% pozitivních. Jo. Já samozřejmě v Ameru, nevím, jak tady by to asi jiný, ale v Ameru, tam mimochodem strašně moc Tesla, že jo? Ale to nejsou fanatický teslisty jako v Čechách. Tady to jsou prostě to banda lidí, kterou nemá rád nikdo, ani elektromobilisty, protože to jsou prostě úplně fanatici. Ale v Ameru je Tesla spotřební zboží pro člověka, co jde nakoupit. A jim to úplně ukradný, že jde v Tesle. Takže tam nevnímají ten brand tak negativně, jako my tady. A amici jsou z toho hotoví, furt to fotěj, furt za tebou chodí, ptají se tě na to, jaký to je. Jako to je, když seš Leoš Mareš a půjdeš, nevím, na Václavák. Jako. Prostě to auto je celebrita. Totální celebrita. Červený karavan, nice. Bavili jsme se, kluci, o technologiích. I v autech se mění technologie, jakože třeba se nahradí klasický otáčkoměr digitálním a tak dále. Jsou nějaké technologie, které si říkáte, jo, tak to je super, tohle mám rád, to je novinka, která mě fakt baví. V autě. No, myslím, že tam je zbytečně moc jako těch displejů malo čudlíků. Jako to se vrátím tý Tesle, tak za mě je to jako blbej krok, tam nemít čudlíky. Třeba teď Airbus nemá podsvícený klimošku. Samozřejmě můžeš kliknout na menu klimošky a pak tu dělat na displej, ale tak jedu večer, tak chci jenom plus minus stupeň, že jo, a nemůžu, protože to nevidím. Dokonce se teďka řeší taková zajímavá věc, že by dokonce automobilky byla povinnost, že tyhle tlačítka, které jsou nejčastěji používané, tak budou muset být skutečně tlačítkový a nebudou moc být jako, nebo můžou být i na displeji, ale ne jenom na displeji, protože je to vlastně nebezpečný. No, a mě samotného mě to, že jedu, tak některé věci, volume, no, nebo foukání a tyhle zásadní věci prostě chceš zmáčknout poslepu v podstatě. Mně přijde jako extrémní zlo dotykový ovládání na volantu. Jo, to prostě přijde takový jako zvláštní, tam ty palce mají být, aniž by si se díval, aby věděli, jako co děje, že je tam nějaký kolečko, že je tady nějaká věc, která lítá nahoru a dolů. A teďka třeba Mercedes a je třeba teďka ta i5 od Báva, tak prostě tam má takový, ono to jako má odezvu, jako jo, ale je to, nenahmatáš to prostě. Já nevím přesně, kde to je. Věřím, že si na ty věci zvykneš.
prostě pod tlačítkovým telefonu přijít na displej, hodně lidí si, no, jako, no ale koukáš víš, na to, u toho auto potřebuje já řídit, ale já si, páčky, já si prostě myslím, že si na to jako všechno zvykneš a já třeba jako miluji asistenční systémy v autě, ve kterém mám ujet 800 km sám na jeden zátah, tak prostě si to fakt všechno jako zapínám. Hlídání prostě v pruzích, jasně. Adaptivní tempomat a ty věci. I když samozřejmě jak si někdy ti nevyjde předjíždění, ono to blbě zbrzdí před kamionem, dobrý. Odpustím mu to, trošku mě to jistí, neříkám, že si u toho hraju s mobilem nebo já nevím co, ale je to prostě tam a mě to třeba tady to jako nevadí. Vlastně ten assisted driving mi přijde jako fakt dobrý a celkově, co si budeme povídat, to auto je prostě jako bezpečnější ve všech směrech. Jako to BRZ-ko prostě nabourat s ním do i5-ky, tak jako kdo by asi vyhrál. Jako to prostě jako je s tím spojený, ale mě tohle to třeba za stolik nevá, některé ty displeje se mi líbí, ale zrovna včera jsem v té i5-ce jel poprvý a večer jsem si hrál s tím meníčkem a přesně, byl večer, jo, prostě, kde nevidíš na to pořádně, no a z ničeho nic, ale to začne volat, ne, a Aleš mi říká, a zdár, co chceš? Já ti volám, říkám. Já říkám, no? Já ti volám. Kámo, já jenom něco zmáčk prostě a ono to zavolalo Alešovi naprosto nepochopitelné. Jasně, byl si domluvený, aby bylo. Byl si v historii podle mě jako hovoru jako poslední číslo, jasně, OK, takže kvůli tomu se to stalo. Ale jak jsem se tam dostal, vůbec nevím. Takže jako trošku se s tím naučit a pak s tím budeš úplně v pohodě. Kluci, ale poprvé se do toho sednout, průser. Kdybyste měli lidem, našim divákům říct, kam byste je poslali jako na dovolenou, na dovolenou právě třeba v tom obytném autě, kam byste vy jeli v České republice kempa? Co je vaše nejoblíbenější místo? Jsou to zrovna tady Mlékojedy nebo? Je to Orlík. Orlík? Miluji Orlík, fakt. Jezdím tam od, byl jsem ještě v břiše mámy a každý rok musím aspoň jednou jet na Orlík. Auto posloucháš Orlíky taky? Samozřejmě, Daniela Landu, Matáska. Bílej jezdec jede tmou. Přesně. To je vůl. A co ty? Já asi nemám místo, který bych doporučil. Nemáš? To je škoda, ale my si potřebujeme o tobě něco slyšet. Já většinou... Mám jakou mapu, víš, našich hostů, okay, kam rádi jezdí, tak... nebo co by doporučili. Teď jsem nedávno byl na Šumavě a líbilo se mi tam, takže bych řekl Šumavu. Šumava, celá. Prostě. Přesně. Kluci, myslíte, že jste ovlivnili vnímání automobilů v České republice? Podobně jako třeba se změnila kultura restaurací díky pořadům pana Polorajcha nebo jim podobnej. Že se změnilo třeba to, že lidi ty auta víc vybírají nebo trošku víc rozumějí díky vám? Spíš si myslím, že je začali víc bavit. Že jako když jsme začínali, tak takový hype kolem aut podle mě jako nebyl. A teď je těch lidí, kteří milují auta mnohem víc. A zároveň ale si nemyslím, že by to byla naše zásluha, ale že jsme chytli prostě dobrý moment. Jo. Víš? Že prostě... Že jste nás sedli nebo... do toho vlaku zrovna. Jo, to tak. A možná jsme ho i lehce odšpuntovali. Jo? A proč ne? Určitě, proč ne? Kluci, co nějaký další nový projekty? Protože 7 let už děláte u Kaškáru, máte pořád co ukazovat a máte nabídky aut, které by u vás mohly být, ale třeba přemýšlíte i o něčem jiném. Hele, my chceme 100% dál točit klasický díly, ale máme jeden super velký koncept prostě pro tenhle rok, na kterém přemýšlíme už dlouho a je to reality show pro petrolheady, bude se jmenovat Král Car. Někdy v dubnu to zhruba odstartujeme, to znamená na kralcar.cz nám lidi pak budou moc posílat vlastně videa na jejich základě, jako si je vyberem nebo nevyberem a hledáme typku klidně, královnu Káru nebo Karolínu, která umí řídit, umí to auto opravit, vyzná se v historii aut prostě a je to takový komplexní petrolhead nebo petrolheadka, který prostě o autech ví první, poslední, žije tím a tak dále, takže králekár. Motivace je stát se králem nebo královnou, ale ještě nějaká jiná. Čtvrt milionu. Čtvrt mega. Čtvrt mega pro vítěze. Malý prostě. Peněz, jako. Přesně. Okay.
A i si jako fakt myslím, že nejenom, že teda dostaneš čtvrt mega, ale že ho fakt budou lidi asi docela znát, jako no. No to určitě, a, to bude sledovaná show. A tím, že to bude reality show, to nebude přetočený, ale bude to v reálném čase. Mm. Jako je to první ročník, že jo, tak uvidíme prostě, jak nám to půjde, nějaký koncept máme, 8 až 10 dílů, dejme tomu, a jako baví nás to, jo, na papíře, jako velmi. Těšíme se na to hodně. Je to pro nás je taková jako změna, víš, aby jsme zase potřebovali jsme nějaký, jako něco udělat novýho, no. Tak my se na to budeme těšit taky. Pro tuhle chvíli vám oběma děkuju, že jste přišli do Červeného karavanu. Myslím, že a doufám, že se nevidíme naposled, že jsou témata, kterých tady jsem měl připraveno a je s váma co probírat, je s váma o čem mluvit, tak se třeba ještě znova uvidíme. A ty už pospícháš. Bohužel. A tebe bych si mohl nechat do bonusu a ještě bys nám prozradil nějaký tajný projekt, si říkal. Yes. A taky máš nějakou historku tady přímo z Mlékové. To je dobrá mimochodem. To je jako fakt libová, no. A ještě bych chtěl říct všem, kteří by třeba váhali, jestli sem přijít nebo ne, přijďte stoprocentně, protože ty klobásky, co si tady dělal a tohle, okay, já jsem vůbec nečekal tenhle ten den, jako já jsem si tady projedu na krosce, pokecáme si, půjdu domů. Vole, já jsem se skvěle najet. Je to skvěťasem, je to zbudování. Jo, bomba. Kluci, na závěr, jenom rychlej takovej kvíz, který já normálně dělám na svatbách. Ale protože jste dvojice dlouholetá, tak jsem to ušel na vás. Budu vám dávat otázky a na ty otázky je odpověď buď Mates nebo Mára. Ještě si nezvedáme boty, dobrý. Můžete zvedat boty, klidně. Ne, jeho strašně smrdí. A poprosím vás odpovídat co nejrychlejc a klidně se překřičte, a protože tam bude pak vidět to, jestli se shodnete nebo ne. Je to soutěž? Není to soutěž. Jestli soutěž, že musím vyhrát. Ne, je to o tom, jestli se shodnete nebo ne. Okay. Jestli řeknete Mára nebo Mates. Nice. Okay, jo, nedívám se na ní vůbec. Takže se nedívej a jdeme na to. Kdo z vás dvou přišel první s nápadem u Kaškáru? Mára. Výborně, schoda. Kdo je šéf pořadu? Mates. Mára. Dobrý. Kdo drží pořadovou kasu? Mára. Hezky, schoda. Kdo je lepší řidič? Mates. Schoda. Kdo je větší řidič nervák? Mates. Kdo má lepší auto? Mára. Mates. Kdo je více dodržuje dopravní předpisy? Mára. Kdo se v autě poutá? Boba. Boba. Dobře. Kdo za volantem drží v ruce telefon? Mates. Kdo má v autě větší bordel? Mates. Děláš matat ty, ale je to pravda. Kdo si častěji auto uklízí? Nikdo. Máte na to lidi nebo co? Ne, fakt nevím, vůbec nevím. Kdo přichází z nápady na natáčení? Oba. Kdo častěji mění auto? Asi Mates. Ale nevím. Nerozumíš, že to má být. Těžký, nevím. Kdo je více kreativní? Mára. Mates. Kdo je častěji unavený? Mates. No a poslední, kdo z vás dvou je línější? Mates. No, je to tak. Mates, no. Hoši, díky. Vedle mě je to těžký nebejt, jako, nebo on je prostě tak extrémně opak lenosti, jako, že jsi docela akční a stejně si línej proti němu. Tak jsem to myslel. No, to bylo těžký. To bylo těžký. Zbytek je dílu Červeného karavanu na Hero Hero. Tam si dáme bonus s Matesem. Mára už musí jít. Pánové, děkuju, mějte se hezky a díky, že jste byli hosty tady v Červeném karavanu. A zase brzo na viděnou. Moc díky za kapásky. Byla to bomba. Znova jsem jim to udělal a zase se lekli. Pod zadkem to máme, ne? Probáváme. On to má tady celou dobu kvůli tomu, vole, od začátku, jako. Jo, ruplo mezi žebramaty, vole. Jdu domů. Tak čau. Červený karavan. Dej follow.